Wow, to nás asi zaveze dolů do vesnice, i když mám takový pocit, že tady někde prolítává ta stíhečka z Kopčátska. A. To vypadá až nebezpečně. Nebezpečně poklidně. Ou. Co to je? Jo, to je ten. Počkej. Ou, musíme asi dolů. I když dole to není vám moc lepší. Kam musíme? Musíme možná nahoru. Jo, musíme možná nahoru. Oh, sakra. To moc nevyšlo. Fuck indeed. Ne, to nebyl zase takový velký pád. A to je horší. Wow. No, dobrý, takže budu zase bez zbraní. Proč jsem zase bez zbraní? Rychle pryč. A dobrý, máme aspoň nějaký obrázek. A nejsem bez zbraní. Au. Ne, trubku, pistolku. Aber mich wird er nicht überraschen. Das Feuer! A to chtělo jít potichu, to chtělo fakt jít potichu a já myslel, že už to spustili ten alarm. Hele, počkej, jak se tam mám jako dostat? Počkej. Ono to na chvilku to bliklo. A! Tady. Jožiš, nachta mě bejt. No, hurá. Čekej, to tady musí jít. Budem zběsile mačkat. A, no hurá, super. Když nevíte, co by zběsile... O, sakra. Já vám dám... O, proč mají všude ty drony? A oni mají rakety. Proč ne, že jo? Proč ne? Proč by neměli mít rakety? No jasně. To je logický úplně všechno. Ale to jsou granáty. Jo, dva granátky. Tady je vybavení. Ale měli bychom se asi začít soustředit trošku na toho jejich velitele, který... furt spouští ten alarm. Hele, tamhle je ještě helma. To už mám plný? Ne, ale já chci helmu. Tak, kurá. Tohle mám plný. Tady? Kde je tamhle? Nahoře? Bude nahoře. Oni vždycky zdrhnou ty... Halo, počkej. Ty velitele vždycky zdrhnou úplně někam do háje. To je... Ne, já nechci nahoru. No, proto. Tady, ale granáty, máme plno. Sakra, ten je někde napravo pod náma, dole. Tamhle! Pojď sem! Z Kopčáku! Tamhle se dá taky jít, že jo? To víš, že jo, tady je věcí, který nemůžeme vzít. A to nás dostane sem, takže musíme stejně, ej, zase, trubkama. Tak. A jo, vezmeme si asi tu pistolku. Ne, budeme chtít teďka. Ještě tam je.
potichu. Ježiš. No to je skvělý. To je bomba. No, tak. On má furt ten kulomet a já myslel, že jsem... Au, musíme obejít. A musíme obejít, to by takhle nešlo napřímo proti kulometu. Tady je zase věcí. Tady je zase věcí, já to určitě... sakra. Ježíš, toho nezabilo? Tohle tě musí zabít. Taky ne. A ještě jeden. Wow. Dobře, hoši. Nechte mi chvilku, ať se zorientuju, kde vůbec tady jsme. Co tady nemůžu vzít? Proč to nemůžu vzít? Tohle můžu vzít. To taky můžu vzít. Ti dám pozicion. Že se z toho... Pojď sem! Jsem... sakra! Proč to... Wow! Jo, já jsem úplně na začátku, tak to je krásný. To je krásný. Oni jsou opancéřovaní. Proč to není ne... Zkusíme to jinak. To se asi do něj netrefím, co? Netrefím. To bych chtělo... Hele, tohle tady se... za mnou přibližuje. To tam naházíme a bude po něm. Tak jdeme. Au. Ježišmarja, tak to ne, tohle mě... Ti dám granáte. Tady byly granáte. Bylo tady ještě něco? Tak. To přeběhneme. Všechno to pobereme a obejdeme kulomet, protože... Takhle to asi nemá smysl se tady plahočit. No, prosím. Ono to jde, když se chce. Parchante. Kde je ten velitel? Tady. Kde? Sakra. Jo, to mi došly náboje. Já ho musím asi nějak vyřadit, co? No to totiž úplně nepůjde asi takhle napřímo proti ním. Kam to vede? Ten kabel. To je tenhle kabel? Apple Boss.
Že by? Ne. Říkám, že to je kravina. No, prosím. Budeme muset vyřadit asi... Asi jinak. Můžu si říct tohle s dovolením? Jasně. Děkuju. Já si to vezmu. Tak. A... S dovolením. Vybuchneš? Děkuju. Tady po mně někdo? Nestřílel po mně ještě někdo? Asi ne. Jdeme zase... S dovolením, pane. Ještě někdo? Kolik máme? 131 nábojů? To si myslím, že úplně dobrý. To nejde dost. Tady přece musí být nějaký ty tajný chodby, jako byly v klasickém Wolfensteinovi, ne? Přece by jsem jako... Přece by na to ne... nerezignovali a... Určitě jsem něco dali, no. Jenže... Ale to je úplně v pohodě, já jsem stejně žádným. Ani v tom starém Wolfensteinovi, ani v Duke Nukem, když jsem hrával. Tak jsem nedokázal tyhle ty věci najít většinou sám od sebe, jenom tak úplně třeba buď to náhodou, anebo že jsem měl nějaký návod na to, nebo mi někdo o tom řekl. Ale že bych... Kryso, nazdar. Kladivo. A puška. Takže asi... Hele, granát. Ale máme plno. Máme plno, tak hlavně, že si můžeme vzít 20 zbraní. Ale jenom jeden granát. A jenom 3 granáty teda. Jako. To je super, ne? Tak asi dolů. Že by tudy? Asi jo, hele, to je ten most. Jsme se dostali teda z jeskyně. Jsme teda šli ze spoda až nahoru. A teď to bude muset zase projít spodem... Nebo kudy? Přes most asi. Tady skrz ten most až do toho města. A jak jsem si tak říkal minule, kde se nacházím zhruba v té hře, tak jsem opravdu... tak ten kulomet jsem nemusel vůbec nosit. A jak když jsem si tak říkal, jako kde se nacházím zhruba v té hře, tak jsme zhruba... to jsou ty stíhačky. Tak jsme zhruba v půlce. To je nebezpečný. Nemůžu to. No tak jo. Se budu muset rozběhnout asi. A neovlivňuje i ta... Jo, ovlivňuje. Dobrý, super. Co to je? Nemůžu to vypnout. Nic. Ale ty stíhačky tady ničí ty mosty. To je jako... To asi není dobrý, co? Když... Proč se starám o skopčáckou infrastrukturu, to fakt netuším. Hele. Pak máme nějaký věci, tady máme nějaký věci. To je v pohodě. A my musíme jít. Guten Tag. Ježíš, to trvá, než je člověk zabije. Au. To je hrozný. To je jako k čemu jsou ty pistolky. No, to je lepší. Ježíš Maria. Ne, tohle nechci, tohle chci. Ježíš, to není dobitý. Proč se by to zase přehodilo? Ne, ono to asi je dobitý, ale... Nebo takhle, není dobitý, protože nemám náboje. Au, to bylo na poslední chvíli, mám takový pocit, co? Granát, jo, skvělý. No,
To už bych stejně asi nestihl. Ach jo. Hele, tak si vezmeme... Ne, ty pistolky si vezmeme dvě. No a stejně to bylo prd platný. Granáte. Jo, a ne, ten granát byl přímo u mě. Já, sakra. A ti dám pozicion. Bum, jeden. Proč na to nemám to hledí? Mám na to hledí? No, proč na to nemám to hledí? Jasně, že na to mám to hledí. No, prosím. To je lepší. Tam byl ještě jeden. Tamhle byl jeden. Cože? Jsi nějaký nesmrtelný nebo co? To... Oni neprostřelej to. Ale tak máme čistou takhle střelu na tu, na ten kanistr, jo? Aha, dobře, tak jsem se netrefil minule. sakra. Někdo další? Ne, dobře. Tak jo, super. Ale to už je prostě lepší, no, jako, hold, mě to jde líp na podruhý, no. Jdeme dál. Jo, co? Dělej, jít jsem to zváčku hnedka. Guten Tag. Pardon. No, to je krásný. Já nemáme, teď mi tam hodí granát a jsem, víte kde. Ups, sorry. Ale. Jak to, že nemůžu nic vzít zase? No proto. Všechno to přebijeme. Tak. Ještě tady něco je. Bliká tu něco, nebliká tu nic. Támhle bliká zlato. Támhle bliká zlato. Granáty máme, všechno máme, lékárničku, zbroj, všechno máme. Tudy nemůžeme, můžeme ale tudy. Tak jdeme na to. A hele, už jsme se dostali na most. A tamhle běžel nějaký skopčák. Jo, přesně tak. Ups. Tak vylez. A nebude bolet. Ono ho to fakt nebolelo. On to přežil. Au. Au. Ale tady bylo nějaké. Ještě nahoře nějaký. Že nahoře to nad náma někdo... Ale víte co? Už je mrtvej? Asi ne. A oni tam furt chodí další. Jožiš, já nemám náboje zase. To má strašně malý zásobníky, jenom 30 nábojů. No, ježiš, ne. To hoří to auto. To je kartička. ty bláho. To vyhodíme do povětří to auto. Můžeme to vyhodit do povětří, nemůžeme asi co. Ale můžeme ho zapálit.
bouchne? Vypadá, že ne. Au, sakra. Jo, bouchne. Časem. Jo, přesně tak. Ale vezmeme si jednu půl. Z toho mi to jde... trošku líp. Tady jsem se chtěl podívat za to, tady nic není, ale tady něco je. Tady toho je. A tady z nich vypadlo věcí, samozřejmě. Ještě to obejdeme. Všechny obejdeme, než se pustíme hezky dál.